Tak jo, čau čau, hele, vítám vás tady dneska u Šneka, který bude hodně náročný v těchto těch podmínkách, které tady panují. Máme tady krásných 31 stupňů sluneční počasí, takže já budu doufat, že se tady neuvařím. A snad to nijak zásadně neovlivní můj výkon. Ahoj Vlado, čau čau, ale budu se snažit, bude to náročný dneska, jako jo. Já jsem si dal tak jako takový dvě zkušební polo RZ-ty, abych si jenom zkusil to auto, protože jsem ho vlastně nikdy nejel. A jako i po těch dvou necelých RZ-tách jsem jako byl celkem spocený, takže bude to fakt náročný, jo. Já si zkusím ještě schválně jenom takhle jednu gravelovou, protože to jsem si nevyzkoušel, tak ať to takhle poskouším trošku, nevím, co tam bylo, to je jedno, dáme tady třeba tu první. A jen tak si to projedu na rychlovku. Důležitý bude udržovat pitný režim samozřejmě dneska. Kilometrů, no, tohle to má nějakých 120 nebo tak nějak, myslím, že tam bylo. No, ale 200 km na jeden zátah, ty, to je taky štreka. 3, 2, 1. Tohle to počasí jako obzvlášť. Pravá 5, levá 4, pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Levá 3, dlouhá, 30. Stáhnul jsem si tam nějaký setup od toho Kubice a co jsem zkoušel, tak zatím si myslím, že je to docela pěkný, že kluci měli tam nějaký problém s tím, že byla jako hodně nedotáčivá. Tak si myslím, že ten setup je pěkný a že to celkem jako vyvažuje. Že mi to nepřišlo vůbec jako špatný, jo. Levá 3, pravá 4, dlouhá 40. Tipo, čau čau. Pravá 2, 40, pravá 3, zavře, levá 4, hodně utáhne, 50. To mám mini ochlazovač vzduchu a i tak se potím, ale dá se to přežít, no. Já teda, pravá 4, já mám jako, 60. Teď mám taky jako pět, ten 40, nějaký jako větrák, dlouhá, takový, který bych si mohl tady, já vím, zjistit. Když to takle jako na sebe napálím, pak mě akorát bolí v krku a jen blbě potom z toho, takže já to spíš nepoužívám, no. Ale pořád jsem na tom třeba líp než Rastar, ten musím mít teď úplně hrozně třeba doma, jo. Já tady mám nějakých 25,5 stupně, teďka mi to ukazuje tady na teploměru, takže ještě je to docela jako na takový přežitelný hranici, bych řekl. Ale jak člověk u toho kroutí volantem prostě a vytváří nějakou prostě fyzickou aktivitu, tak se spotí hned, že jo. Já si nebudu představit, že bych bydlel někde v nějakým podkrovním bytě nebo v něčem takovým, jo. Tenče je nedotáčil, no právě že to, jak jsem si zkoušel s tím setupem od toho Kubice a přijde mi to, oproti tomu, co jsem viděl třeba u Falka, tak mi to přijde jako, že ten setup to dost vylepšuje, no. Mi to nepřišlo až tak jako hrozný. I bokem to jezdí, hele, aha. Pravá 4. Levá 4, přes horizont, zleva 70, pravá 3. Jo, ona je ta Pepota Lanče, je až vlastně do půlnoci, protože Jack to posunul ty starty toho Šneka. A je to vlastně vždycky až do půlnoci vlastně z pondělka na úterý. Takže teďko vlastně od zítra už začíná zase nový kolo. Pravá 4, levá 3, utáhne, váže přes horizont, pravá 3, utáhne. Ale mě to prostě vyšlo 40, takhle na dnešek, jinak mi to v jiný den už nevycházelo. Váže přes horizont, protože prostě jsem měl
práci dlouhý týden, takže pět dní jsem byl prostě v práci a měl jsem jeden vlastně v podstatě je volný den v týdnu, kdy jsem jezdil a teďko prostě musím zajet dneska, no. Uvidím, jak to půjde ten čnek. A pak možná bych dal i to CSR poslední. Třeba si natrénuju tu lanší a dám to s ní, hele. Tam si myslím, že tam jsou A8 všechny povolený. Já jsem to jel všechno s tím Subaru. Tak bych to mohl třeba zkusit jednou i s ničím jiným. Ale nechci jet s jinou třídu, že jo, protože chci, aby se mi počítali případně nějaký bodíky do mojí třídy. Ručka. A jo, no není to úplně jako nějaký mega účinek, ale nějak tam funguje ta ručka. Dáme to ještě jednou, pravá 5. No, tak jsem si ozkoušel jednu verzi tu ještě na gravelu. Tak mám jednu asfaltovou, jednu gravelovou a jednu sněžnou. Ona je tam ta power stage potom na sněhu. Tak se do toho pustíme. Tak kde ho máme? Šneka. A možná dneska zajedu jednoho a zítra rovnou budu moct zajet toho dalšího. Tam je ta Mazda. A ta má ještě řízení na druhé straně, jo. Takže pojedeme jak v Austrálii. Fiatka byl, jo, jasně, že jsem se přihlásil. To by mohla být sranda. Oni tam kluci jsou, že jo, Radstar, Jack, ostatní, nevím, kdo všechno tam ještě je, ale viděl jsem tam Radstar a Jacka minimálně. Trošku se poměříme zase ve Fiatku. To byla docela sranda i ve Šnekovi, no. Tak jo, hele, co nás tady čeká? Zlín, Odry, no na Odrách musím dávat pozor, jo. Snová a Příbram, jo, tak to je první lek. Tak hlavně opatrně. A já musím dávat pozor taky na ty notičky, já jsem si tam přeinstaloval ještě nějak ty noty, aby jsem tam měl ty V3 už správně. Ale teď nevím, jak to tam všechno bude, že jo. Takže hlavně opatrně. Tak jo, hele, začínáme, jedeme Zlín. Jo, mě Vešnekový ten Fiat taky bavil, to byla sranda. Já vím, že spousta lidí by řekla, že je to jako sračka, ale mě to baví, že jako takhle si fakt jako vyzkoušíme spoustu jako aut, který bychom normálně opravdu jako třeba nejeli. A musíš si prostě auta, které mají úplně jiný charakter, že jo, než prostě ty VRCčka a R5ky, které se jezdí standardně. Ale je to pěkný auto, ne? No, tak jsme si to prohlídli a vyrážíme. Přesně tak. Přesně tak, k tomu je ten čnek, aby jsme si to vyzkoušeli. To byla i Jackova. Nebo jakoby Jackův záměr, kvůli tomu to jakoby založit, že jo. Johnny, čau, Radstar Hunters před, no, jasně. Tady teda nemám to, na lanči nemám Radstar Hunters logo, ale ve favoritovi mu to natřu po to. Tři, dva, jedna,
140. Drž se vpravo. Levá mírná. Retarder zprava. 100. Levá 4. Utáhne přes horizont. Neřeš. Drž se vpravo. 70. Jo, vole. O. Pravá 2. Pravá 3. Váže, levá 3, 60. Levá 2, neřeš. Krátká, levá 4. Váže, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, neřeš, 70. Drž se vpravo. Retarder zprava, 80. Pravá 2, 50. Levá 2, kope, váže, pravá 1, zavře, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 60, drž se vlevo. Retarder zleva, 70, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, táhlá, dlouhá, 70. Pravá 2, táhlá, poloviční, 160. Levá 6, dlouhá, 30. Retarder zprava, levá 6, 60. Levá 2, dlouhá, 100. Drž se vpravo. Retarder zprava, 70. Levá 6, drž se vpravo. Pravá 4, most. Levá 2, 120. Levá 6, dlouhá, 70. Pravá 1, neřeš. Koleje, váže, pravá 2, 140. No, byla pěkná močka to první pravo, kolo teda. Levá mírná. Retarder zprava, 80. Levá 4, přes horizont, neřeš, drž se vpravo, 70. Pravá 2. Pravá 3, váže. Levá 3, 60. Kráso. Co to bylo? Zrosekám na Zlíně, no to mě podrží. Levá 2, neřeš. Krátká, levá 4, váže. Pravá 2, 60. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Retarder zprava, 80. Pravá 2, 50. Levá 2, kope, váže, pravá 1, zavře, 100. Levý vracák, 60. Pravý vracák, 70, drž se vlevo. Retarder zleva, 70, drž se vpravo. Pravá 3, táhlá, dlouhá, 70. Pravá 2, táhlá, poloviční, 160. Levá 6, dlouhá. Retarder zprava. Levá 6, 60. Levá 2, dlouhá, 80. Drž se vpravo. Retarder zprava, 50. Levá 6. Drž se vpravo. Pravá 4, most.
Levá dva, stop. Levá šest, dlouhá, 70. Pravá jedna, nezeš, koleje, váže, pravá dva, 140. Drž se vpravo, levá mírná. Retarder zprava, 80. Levá čtyři, přes horizont, neřeš, drž se vpravo, 80. Pravá dva, pravá tři, váže. Levá tři, 60. Levá dva, neřeš, krátká, levá čtyři, váže, pravá dva, 60. Pravá dva, 70. Drž se vpravo. Retarder zprava, 80. Pravá dva, 50. Levá dva, kope, váže, pravá jedna, zavře, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, 60, drž se vlevo. Retarder zleva, 80. Drž se vpravo, pravá 3, táhlá, dlouhá, 70. Pravá 2, poloviční, 180. Levá 6. Dlouhá, retarder zprava, levá 6, 60. Levá 2, dlouhá, 80. Drž se vpravo, retarder zprava, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, most, levá 2, 100. Levá 6, dlouhá, 70. Pravá 1, neřeš, koleje, váže, pravá 2, 80. Levá 2, za cílem, dobrý. Ha, rad se to hraje, čau čau, pílko, hele. Lanč je dobrý zatím. Jakoby pocitově mám tam ten Kubicův setup a jsem viděl třeba u Falka, tak si myslím, že jakoby ta nedotáčivost tam není tak hrozná. Ale jinak jako dobrý pocitově, akorát teda můj výkon nic moc. No, zjistil jsem, že ta Lancia nežehlí tak dobře ty podníky na tom Zlíně jako tou Subaru třeba. Takže tam jsem si naběhnul, otočilo mě to tam, takže jsem zbytečně ztratil, ale jinak jakoby pocitově auto v pohodě, si myslím, zatím. Jílek, Daniel, Holík, Tomáš, to jsou nějaký nováčci, ty neznám ještě. To mi vůbec nesedí, Pílko. Pílko měl jiný názor na Lanči. Za mě jakoby to na tom Zlíně zatím jako dobrý. Akorát teda jako nedotáčivý to je, ale není to tak strašný. Je upevnění tlumiče jsem tam někde urval, jo. No i tak pojedeme bez něj, no. Levá 6, 180. Pravá 6, konec utáhne, 100.
levá 6, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3, utáhne, levá 4, pravá 6, stop, pravý vracák, 60, levá 5, hodně dlouhá, 80, levý vracák, pravá 5, hodně dlouhá, otevře, utáhne, 70, levá 4, dlouhá, 70, pravá 3, utáhne, neřeš, levá 4, 120, levá 6, 80, krátká, levá 5, pravá 3, 60, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 5, 80, levá 6, přes horizont, pravá 1, 180, levá 6, levá 2, 250, levá 6, 100, pravá 6, váže, levý vracák, pravá 6, 120, levá 6, přes horizont, pravý vracák, do fíko, čau čau, hele, zatím lanči je, hele, zatím lanči je, ale jsme teprve ve druhý rzeči, jo. Krátká, pravá 5, levý vracák. Pravá 4, utáhne, 80. Pravý vracák. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 2 plus 200. Krátká, levá 5, pravá 6, pravý vracák, váže, levý vracák. Pravá 4, utáhne, přes horizont, levá 3, řízní, 80. Pravá 5. Pravá 5, váže, levá 6, přes horizont, pravý vracák. Levý vracák, 140. Pravá 4, řízní, 200. Bacha, bacha, levá 6, přes horizont, váže, drž se vlevo, retarder zleva. Pravá 2, na šotolinu. Skok, levá 6, 140. Levá 4, 100. Levá 2. Pravá 5. Pravá 4, váže, levá 3, poloviční. Pravá 1, neřeš, na asfalt. Ten konec jsem zkazil. Já bych něco napsal, ale zase bych to zakřiknul. To se může stát, no. Stane se občas. Ale my tě máme rádi i tak, Pepo.
A zajel jsem personál bez, takže v pohodě. Desátý místo nakonec, jo. Tady za Radstarem o vteřinu a půl. Ten poslední úsek se mi nepovedl, no. Ale tak takový zlatý střed z 21 lidí, desátý. Jednou se takhle dba zlomí. No, celkově 12, no. Já to podělám na Zlíně, no. Úplně zbytečně. Jsem byl moc naivní, chtěl jsem tam přejet ten obrubník prostě a nežehlilo to tak, jak jsem předpokládal. Takže se chci vzdát oprav v tomto servisu, když mě nenecháte nic opravit. Tak Sosnová, no. Nemám moc rád. Na to nemám dobrý vzpomínky. Tři, dva, jedna, je tě 180. Levý vracák, gumy na vnitřku, 120. Levá dva, nezeš, pravá dva, nezeš, na šotolinu, 80. Levá čtyři, utáhne, 140. Levá čtyři, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 120. A je brzo. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80. Bacha. Levá pět, utáhne, váže, levá kosa, nezeš, pravá čtyři, utáhne. Pravá jedna, 40. Levá čtyři, utáhne dva, 60. Levá tři, utáhne, drž se vlevo, klame, váže, pravá čtyři, 30. Levá tři, na most, 50. Levá tři, 40. Ej, opatrně. Levý vracák, to nepřepálit. Utáhne, nezeš, váže, pravá dva, nezeš, 150. Levý vracák, gumy na vnitřku, 120. Levá dva, nezeš, pravá dva, nezeš, na šotolinu, 70. Levá čtyři, utáhne, 120. Levá čtyři, hodně dlouhá, 50. Levý vracák, grip na vnitřku, 120. Poprčí to mě to vyneslo. Pravý vracák, grip na vnitřku, na asfalt, 80. Bacha. Levá pět, utáhne, váže, levá kosa, nezeš, pravá čtyři, utáhne. Pravá jedna, 40. Levá čtyři, utáhne dva, 60. Levá tři, utáhne, drž se vlevo, klame, váže, pravá čtyři, 30, levá tři, na most, 60, levá tři, 50, levý vracák, utáhne, nezeš, váže, pravá dva, nezeš, 180,
Levý vracák a máme to za sebou. No, díky bohu, hele. Jenom 11 vteřin jsem ztratil, to je dobrý. Na to, jak jsem schopný tady vždycky udělat nějakou blbost. Vyz Vartias, ano, ano. Tohle to je to, no, jak jste psal někdo už u toho Zlína, to jsou tratě, na kterých se dá jenom ztratit v podstatě, jo. Nemá asi cenu zbytečně tady nějak jako tlačit. Třináctý místo na pohodu. Pokračuju, jedu dál. Ty rozdíly jsou docela hezký. Pár vteřinek, jako jenom tady je trošku jako 11 vteřin na Jacka od Gamera, takže já na Jacka nějakých 13 vteřin ztrácím to a pak je to tady hezky nasekaný, tyjo, tady. To mě teda o to víc mrzí teď, že jsem to na tom Zlíně tam otočil, no. Zase zbytečně, no. To jsou takový ty moje zbytečné chyby, kterých bych se mohl vyvarovat, no. Tak Příbram, ale reverzní Příbram, jo. Jeď. Levá 3, neřeš, 60. Levá 6, dlouhá, 120. Pravá 2, řízni, zavře. Levá 5, opatrně. Skok, levá 3, utáhne, 100. Pravá 4, řízni, levá 6, 120. Opatrně, pravá 3, dlouhá, 80, levá 5. Pravá 5, řízni, opatrně, 60, levá 2, uvnitř pozor, 70. Pravá 4, řízni, 50, levá 6, přes horizont, 100. Opatrně, most, levá 5, 140. Opatrně, bacha bacha, ostrá, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2. Pravý vracák, neřeš, levá 3, řízni. Levá 5, dlouhá, 50. Levá 4, krátká, pravá 6, most, 160. Opatrně, přes horizont, pravá 4, utáhne, 250. Levá mírná, 140, přes horizont, drž se uprostřed, 70, levá 5, dlouhá, opatrně, retarder zprava, 80. Levá 6. Čeku, čau, hele, zatím celkem dobrý. Pravá 6, dlouhá, pravá 4, utáhne, přes horizont. Levá 5, neřeš, 100, opatrně, pravá 2, neřeš, levá 4, neřeš, pravá 2, 30, pravá 5, na šotolinu, do lajzlu. Pravá 5, na šotolinu, pravá 5, dlouhá, 80, levá 6, 50, pravá 4, přes horizont, levá 3, dlouhá, 80. Pravá 5, dlouhá, 180. Pravá 5, 50, opatrně, levá 4. Levá 4, na asfalt, 140. Přes horizont, drž se uprostřed, 50. Pravá 4, 180. Na šotolinu, kope, brzdí levou, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 3, krátká, levá 5, 80.
pravá 5, utáhne 60, opatrně, pravá 2, řízni, levá 4, řízni, pravá 4, krátká, levá 6, dlouhá, opatrně, pravá 2, řízni, pozdě, bacha bacha, levá 3, utáhne přes horizont, 140, drž se uprostřed, 100, pravá 4, řízni, 60, levá 5, 120, opatrně, pravá 3, dlouhá, 70, levá 5, pravá 5, řízni, uvnitř pozor, levá 2, pravá 4, řízni, opatrně, levá 6, přes horizont, 120, opatrně, most, levá 5, dlouhá, 120, bacha bacha, krátká, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2, neřeš. Pravý vracák, neřeš, levá 3, řízni. Levá 5, dlouhá, 80. Levá 4, krátká, pravá 6, na most, 100. Opatrně, přes horizont, pravá 4, utáhne, 200. Pravá mírná, levá mírná, přes horizont, drž se uprostřed, levá 5, dlouhá. Opatrně, retarder zprava. Levá 6, dlouhá, 250. Pravá 5, dlouhá, 100, pravá 4, utáhne přes horizont, drž se vpravo, levá 4, neřeš, 100, opatrně, pravá 2, levá 4, dlouhá, utáhne 3, pamatuj, drž se vlevo, do cíle. Cíl, příště trochu tempo. Pamatuju. Jsem se při tom, při té první odbočce jsem trošku zazmatkoval tam. Jsem si vzpomínal na Falka a teď mi jako bliklo hlavou, jako že už je to teď nebo není, jako jo. Ale dobrý, jako na druhý průjezd už jsem pamatoval, to už bylo dobrý. Ale tady vždycky, když jedu tu Příbram takhle jako obráceně, tak to jedu jako posera, jo, prostě mám furt mi tam jakoby ty zatáčky lezou z té druhé strany a nějak se s tím neumím nějak poprat. No jinak čeku, jde to celkem dobře, akorát jsem to zkazil hned na začátku na Zlíně, že jsem byl trošku naivní tam a jak jsem byl zvyklý, že s tím Subaru tam normálně přežehlím ten chodníček, jo, hned na začátku. Tak jsem ho nepřežehlil a otočilo mě to tady, no, takže jsem tam musel couvat, takže tam jsem ztratil docela dost vteřin, ale jinak jakoby celkem dobrý. No, tady 17 vteřin na Cerka, na Radstara, Jack je ještě trochu přede mnou, ale to je furt jakože hratelný, jo. Nemáš Valda žehlička? Nemám tady na to. Tak co nás čeká ve druhém legu? Murelo. Ajajaj. To je pro nedotáčivý auto docela blbá RZ-ta. Vian de Cole, Foron. A Hagenou. Ježiš, Hagenou. Ne. Proč? Hagenou ne, prosím, to dejte na nějaký blacklist. Tam akorát zmatkuju vždycky. Musíš to vykompenzovat svým řidičským umem? No ale víš co, ono se jako těžko něco kompenzuje něčím, co jakoby nemáš, že jo? Ale jako pokusím se o to. Dám do toho všechno.
Necouvej. 3, 2, 1, jeď. Levá 1. Pravý vracák. Levá 3, levý vracák. Váže, pravá 3, dlouhá. Levá 1. Krátká, levá 3, váže. Pravá 2, zavře. 50. Krátká, pravá 3, krátká, pravá 3, zavře. 50. Kope, pravá 3. Krátká, levá 3, 50. Krátká, levá 5, pravá 4, utáhne, 70. Levá 4, utáhne, krátká, levá 4, váže. Pravý vracák, krátká, pravá 5. Špatný tlačítko. Krátká, pravá 5, levá 5, pravá 3, utáhne, krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 3, levá 4, dlouhá, konec utáhne, váže, krátká, pravá 4, 80, levý vracák, 60. Krátká, pravá 3, váže, levá 3, pravá 3, utáhne, levá 4, poloviční, váže, pravá 3, utáhne 1, levá 3, utáhne 1, poloviční. Krátká, pravá 4, levá 4, krátká, pravá 3, zavře, levá 3, 100, bacha, levá 1, pravá 1, pravý vracák, levý vracák, pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne, levá 6, 100, krátká, levá 5, 70, pravá 2, krátká, levá 4, váže, krátká, pravá 3, zavře, krátká, levá 3, váže, levý vracák, pravá 3, zavře. Krátká, levá 3, váže, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 2, váže, levá 1, otevře, utáhne, váže, pravá 2, 150. Krátká, levá 3, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, utáhne 2, zavře, váže, levá 3, 70. Drž se vpravo, levá 3, pravá 3, pravá 5, levá 2, váže, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Krátká, levá 3, váže, pravá 3, potom neřeš, 150. Pravá 5, 250. Pravá 5, utáhne, zavře, váže, krátká, levá 4, 180. Krátká, levá 3, 70, pravý vracák. Krátká, levá 4. Pravá 4, 120. Levý vracák, pravá 6. Levá 6, dlouhá, utáhne, zavře, 100, pravý vracák, 60, krátká, levá 5, pravá 4, váže, kopeček, levý vracák, 80, krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 3, 80, bacha, levá 6, pravý vracák, 50. Pravá 6, 100. Levý vracák, 50, krátká, pravá 4, 60.
Levá 3, zavře. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, utáhne 3. Levá 6, 60. Přes horizont, pravá 4, poloviční, levá 4, váže, levá 2, utáhne, váže, pravá 2, neřeš. Pravá 2, 50. Levá 1, krátká, pravá 3. Krátká, pravá 3, 100. Kopeček, 70. Krátká, pravá 6. Váže, levá 5, 120, krátká, levá 3, 70, pravá 4, utáhne 3, poloviční, 120, pravá 2, levá 2, cíl, příště trochu tempo. Ano jo, já příště přidám, děkuju, slibuju. 15. místo za Falkem. No, tam se nepovedl ten jeden vracáček trošku, no. Ještě jsem si splet tlačítko místo startování, jsem si tam přepnul pohled, že jo. Ale nevadí. Stále žiju. Celkově 10. místo zatím. To je pořád dobrý. Pořád je o co hrát. Vyklepeme karoserii. A jdeme dál. Tři, dva, jedna, jeď, 50, levá 5, dlouhá, utáhne, 80, krátká, levá 5, 140, levá 5, dlouhá, utáhne, pravá 4, dlouhá, přes horizont, hodně utáhne, 120, levá 4, poloviční, 70, horizont, zprava, 80, levá 4, dlouhá, 120, pravá 5, dlouhá, přes horizont, konec utáhne, 40, levá 3, řízní, 120, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 80, krátká, levá 4, 50, krátká, pravá 4, levá 4, utáhne, dlouhá, 150. A do prčic. Aby se žehličkou nestalo tady. Pravá 6, 50. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, 50. Pravá 6, dlouhá, utáhne 3, 100. Pravá 6, 80. Krátká, levá 4, drž se uvnitř, pravá 3, zavře, váže, levá 4, 70. A ku. Takže dobrý, jo. Pravá 5, 80. Pravá 4, neřeš, kope, 40, levá 4, otevírá, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 50. Pravá jsem chtěl 4, použít dlouhá, jedno takový utáhne 2, přes horizont, klasický 50. Polský slovíčko, ale je to dobrý, 4, jdeme dál. Dlouhá, pravá 4, dlouhá, přes horizont, konec utáhne, neřeš, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, levá 5, dlouhá, přes horizont, 80. Pravá 6, váže, pravá 3, 80. Pravá 4, utáhne, levá 3, 60. Krátká, levá 5, 80.
pravá 6, 50, retarder zprava, 250. Pravý vracák, nezeš, 200. Pravá 6, 70. Pravá 5, potom nezeš, váže, levá 5, zavře, váže, pravá 5, řízni, 180. Levá 4, ježiš, 140. Ježiš, penaltu dostanu. No. Mi to zrovna moc levý nejde. Vracák, váže, podle to mi teda vůbec... Vůbec nevyšlo. Pravá 6, to všichni jedou hroznou palbu. Krátká, levá 6, 40, pravá 3, 60, levá 4, řízni. Váže. Do prčic, ale tady to. Nesmím se s tím moc dostávat takhle jakože do boku, do nějakého. Do nějakého smyku. To auto to neudrží potom. Levá 4, řízni, váže, není jako Subaru. Pravá 5, přes horizont, 30, levý vracák, 120. Pravá 3, utáhne, 40. Pravý vracák, váže, levá 2, utáhne, 60. Krátká, pravá 3, neřeš, 50, krátká, levá 5, 30, pravá 6, 30, levá 4, levý vracák, 120. Pravý vracák, 60. Pravá 5, levá 5, 120, retarder zleva, 100, pravá 6, přes horizont, 60, levá 5, utáhne, 120, levá 3, pravá 4, utáhne, poloviční, za cílem, dobrý. Ty brďo, úplně všichni mě nechali za sebou, úplně, ale neskutečně. To se teda vážně nepovedlo tohle. No tak doteď mi to docela šlo, bych řekl. No. Teď se to trošku otočilo. To jsem si říkal před startem, že tohle je zrovna jako RZ, na který bych mohl jako jet celkem v pohodě. Ale tam jsem si to párkrát na nějak jako nepohlídal, no. Tam ta nedotáčivost toho auta, já jsem to tam chtěl najet, jako kdybych to jel s tím Subaru, a ono to úplně nevyšlo, no. Ale nevadí. Nevadí, jedeme dál. Držel jsem náraz tam do toho kolíku nějakýho. A Foron, ty brdě, Foron, to se nevybavuju vůbec, která to je. Uvidíme. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá mírná, přes horizont, 70, levá 4, utáhne, 70, pravá 5, levá 4, pravá 3, levá 2, pravá 2, levá 2, pravá 3, levá 3, pravá 4, pravá 4, zavře, levá 3, pravá 4, 60, bacha, levá 6, přes horizont, levý vracák, 30, pravá 2.
Jo, to je sem, jo. Aha, už vím, co to je. Levá 2, 70. Není to poprvé, co jsem tenhle tunel netrefil. Levá 2, pravá 5, 70. Pravá 6, 80. Levá 5, pravá 6. Levá 4, pravá 3. Pravá 3. Levá 3, 70. Pravý vracák, 70. Pravá 4. Levá 1, utáhne, táhla. Levá 5, přes horizont, z kopce, bacha, pravý vracák, 80, bacha, bacha. Levý vracák, 40, pravá 4, řízni. Levá 5, 160. Pravá 1, 100. Pravá 6, hodně dlouhá, 160. Levá 1, levá 1. Pravá 3, zavře. Levá 4, pravá 3, dlouhá, táhlá. Utáhne 2, levá 4. Pravá 3, řízni. Levá 1, levá 2, 100. Pravá 6, dlouhá, 150. Pravý vracák, bacha. Levá 5, pravá 4, levý vracák, levá 4. Hezky na čumák. Pravý vracák, 80. Váže přes horizont, levá 5, pravá 6. Levý vracák, pravá 5, 100. Pravý vracák, levá 5. Pravá 5. Levá 4, přes horizont, pravá 5, bacha, bacha. Levý vracák, pravá 6, 70. Levá 6, přes horizont, pravý vracák, 120. Pravá 6. Pravá 5, skok, drž se vpravo. Levá 4, zavře. Pravá 4. Levá 6. Levá 5. Pravá 4, zavře. Levá 4, 60, pravá 4, řízni, levá 6, 80, levá 4, kope, levá 4, pravá 4, bacha, bacha, pravá 4, utáhne 2, most, levá 6, 140, levá 2, řízni, pravá 6, 70, levá 4, zavře. Pravá 6, 100. Pravá 4, řízni. Levá 5, 100. Pravá 5, dlouhá, bacha, bacha. Levá 4, zavře. Pravá 5. Levá 4, 100. Pravá 5, 140. Levá 5. Levá 4, 140. Pravá 4, levá 1, levá 6, 100, pravá 2, 80, levá 1, 120, pravá 6, levá 5,
Pravá 3, zavře. 140. Pravá 5. Levá 1, kope. Levá 6, pravá 6, 100, brzda, levý vracák, přes horizont, pravá 4. Pravý vracák, přes horizont, levá 4. Pravá 4, levá 5, 120, levá 1. Levá 5, levá 6, dlouhá, 100. Pravá 1, pravá 1. Levá 2. Pravá 4, levá 2, 60. Opatrně. Pravá 4, levá 1, přes horizont. Pravý vracák. Levý vracák. Pravá 1. Levá 6. Pravá 2. Levý vracák 160. Levá 3 zavře. Za cílem, dobrý. No, když jsem to pěkně rozbil. A koukám, že tady mělo asi problém víc lidí. I ty rozestupy tady jsou celkem velký. Na ty první. Ale teda vůbec mi tato rezeta nesedla s tímhle. To není dělaný pro tohleto auto. Ale dobrý, 10. místo, pořád. To je dobrý. A genau, ježišmarja, to bude taky pain. No nic, jdem do toho no. Tak snad nezabloudím. Tady mám vždycky problém. Problém trefit ten konec za prvý a pak vždycky tam v tom bracáku jednom levotočivým, tak mám jakoby tendence jet dřívější odbočkou, než tou úplně jako se vrací. No, a tady je pěkný vedro. Let's go. 3, 2, 1, jeď, 70, pravá 3, 150, pravá 2 plus 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, balík na vnitřku, pravá 2, levá 3, neřeš, váže, pravá a levá, zúží, 30, kope, pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120, levá 2, zúží, otevře, utáhne, 120, retarder zprava, klikaté, 30, pravá 3, utáhne, 40. Pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř. Levá kosa, 30. Levá 3, utáhne, 70. Pravá
pravá 5, 40, levá 5, zavře, 80, brzda, pravá 2, bacha, levá 2, 150. Levá kosa, 150. Jo, tady vždycky jedu tam doprava třeba, jo. Pravá 2 plus 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, balík na vnitřku. Pravá 2, 30. Levá 3, neřeš. Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope. Pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 50. Pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř, levá kosa, 30, levá 3, utáhne, 70. Pravá 5, 40, levá 5, zavře, 80, brzda, pravá 2, bacha, levá 2, 150. Levá kosa, 160. Pravá 2 plus, 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, balík na vnitřku. Pravá 2, 30. Levá 3, neřeš. Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope, pravá 2 plus. Váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, váže, levá 2, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 50, pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř, levá kosa, 30, levá 3, utáhne, 80. Pravá 5, 50, levá 5, zavře, 70, pravá 2, drž se vpravo, 40, retarder zprava, 100. Retarder zprava, rozšíří do cíle. Yes, dokázali. No, ku podivu jsem ani nezabloudil, jo. No, tak je z toho hned personal best můj. Dobrý, dobrý. Jsem rád, že jsem tohleto přežil. Nemám fakt rád tuto RZ-tu. Zablodil si rovná se PB, ne? No, přesně tak. To se mi ještě snad nikdy nestalo, že bych tady aspoň jako nezabloudil. Tak a to byla poslední asfaltovka a teďko přejdeme teda na gravel, na čtyři RZ-ty a na konci nás čeká tady ta náročná sněhová 20-kilometrová Kaihuavara. To bude taky tělocvik pěkný.
Co jsem dělat večeři, stalo se něco zásadního. Pepo, zásadní věc, nezabloudil jsem na Hagenau, což je jakože velký plus. To se za mojí historii snad ještě nestalo. A jinak úplně jsem podělal Pian de Colet. Tam jsem dostal úplně asi minutu ztrátu. No, dá se tam zabloudit, protože já tam vždycky netrefím ten konec, že jo. Protože jedeš dvě kolečka doleva a třetí kolečko jedeš doprava za ty retardéry, že jo, za ty balíky. Já když se jako třeba na vteřinku zamyslím tam, tak odbočím třeba doleva a zapomenu něco rovně to poslední kolo, že jo. Nebo si neuvědomím, v jakým jsem kole a tak to stojí za prd, no. Dneska jsem jel dobře, dneska jsem nezabloudil. No a pak ještě máme tendence občas, jak je tam takový jeden vracák, jo, tak se, je to prostě fakt jako vracák, že si vlastně otáčíš úplně jako zpátky, jenže je tam otevřená jedna silnice, jako, která je jako doprava ještě, a já třeba jsem nedotočil dřív ten vracák a jel jsem tou prostě odbočkou, co byla ještě jakoby předtím, že jo. Jsou takový dvě moje místa, který nemám rád a kde jsem jako často bloudil. Ale už jsem asi postoupil na nějaký vyšší level, protože teď jsem nezabloudil ani na jednom z těch míst. Takže už se cítím jako, že v podstatě hotový závodník, víš. Nic, hele, máme tady gravel dry všechno, na pohodu. Setup máme taky gravelovej, tak jdeme na Loch Art. No, ten bude asi taky zajímavý s tou lenší, protože já jsem zvyklý ho jezdit s tím Subaru. A to Subaru jsem zvyklý hodně jako jezdit bokem. Tady ta lenší je moc jako se jí do toho nechce. Ten jízdní styl je úplně jiný. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá čtyři, levá čtyři, drž. Pravá čtyři, levá pět, váže, pravá pět, vynáší, 160. Bacha, opatrně, levá dva, lehce řízdí, pravá dva, dlouhá. Levá dva, neřeš, klouže, vynáší, skok. Pravá dva, neřeš, dlouhá. Levá čtyři, drž se vpravo, horizont, váže, levá tři. Horizont, teď si dej hodně bacha, drž se vlevo, horizont, levá tři, skok, vynáší, hodně, pravá čtyři, horizont. Ale teď se mi to kouslo tam kousek. Drž se vpravo, 140. Teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 3, utáhne, levá 2, pravá 2. Levá 4. Levá 4, drž se vlevo, skok, horizont, pravá 3, 150. Skok, drž, levá 4. Pravá 4, rozšíří. Levá dva, bacha, vynáší až do skála, drž se vpravo, pravá pět, levá šest, kope, pravá tři, neřeš, bacha, brzda, levá dva, vynáší až do příkop, opatrně, pravá dva, kope, levá dva, pravá dva, levá tři, řízdí, pravá čtyři, levá pět, levá dva, klame, opatrně, pravá dva, hodně utáhne, vynáší, kope, levá čtyři, levá dva, opatrně, vynáší, až do, příkop, pravá tři, utáhne, horizont, levá dva, lehce řízdí,
Pravá 4. Horizont, drž se vlevo. Horizont, drž se vlevo, opatrně, váže, pravá 2, neřeš, horizont. Levá 3, utáhne, lehce řízní. Skok, pravá 5. Levá 3, lehce řízní. Pravá 2, neřeš, vynáší, 180. Bacha, bacha, brzda, pravá 2, uklouzaná. Levá 4. Pravá 3, neřeš, opatrně, lehce řízní, levá 3, klikaté. Pravá 3, váže, levá 4, neřeš, utáhne. Horizont, drž. Pravá 5. Levá 5, drž se vlevo, řízni, horizont, vynáší. Levá 3, prodej, horizont. Pravá 2, vynáší. Levá 2, dlouhá, klikaté. Pravá 3, neřeš. Pravá 3. Pravá 2, dlouhá. Teď si dej hodně bacha. Levý vracák, přes ručku, utáhne, most. Levá 5, 120. Horizont. Levá 3, dlouhá, řízni. Levá 3, řízni. Pravá 3, řízni. Bacha, vynáší. Opatrně. Levá 3, kope. Levá 2, utáhne, dlouhá. Teď si dej hodně bacha. Pravá 3, vynáší. Hodně, utáhne. Levá 3. Pravá 5, drž, 160. Levá 5. Pravá 4, dlouhá, utáhne, hrboli. Levá 4, horizont, váže, pravá 3. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 2, vynáší, drž se vlevo. Levá 2. Levá 2, neřeš, hodně utáhne. Pravá 2, utáhne do cíle. A máme to za sebou. Tyve, dostal jsem tě, Pepo, dostal jsem tě. viděl jsi ten druhý mezičas? V tom jsme byli úplně na stejno. Tak já jsem se toho bál a nakonec mi to sedlo asi ze všech nejlíp, jo, tato RZ. Dokonce jsem překonal po 12 vteřin svůj personal best jako s Imprezou, jo, což je teda úplně jako insane. Je úplně neuvěřitelný, protože s tu Imprezou jsem ten loch art jel jako strašně hodněkrát, jo. Že bych jako tím jezdil až tak špatně, že jsem schopný jako teďko s autem, který jsem jel jakoby poprvý tam udělat 12 vteřin. To je docela zajímavý. Krásný, ale já měl dvakrát CFH plus třikrát střecha plus čtyřikrát strom. Tak to máš teda velmi krásný čas na to, že jsi měl čtyřikrát strom. Jo, a byl jsem v potoce, tak jako bez potoka by to ani nešlo, jako ne. Myslím si, jako, že to nemá ani cenu, jako kdyby si prostě neudělal potok, tak to nemá cenu toho šneka ani jet, jako jo. A samozřejmě pak jako trošku tě brzdí to, že musíš vozit sebou ten šnorchel. Ale prostě bez toho to nejde, že jo. No. Jako Standa furt je o 10 vteřin rychlejší, jo, ještě, ale... Ale i tak, jako na moje poměry, hele, za mnou je Valda, jo, to,
To je taky dobrý scalp, jo. I Radstar, hele, Valda s Radstarem zajeli skoro stejně. Tak teda to ono, já jsem se bál, jakože ta lanče to nebude moc jako papat ten loch art a vyšlo to jako úplně nejlepší jerzeta vlastně vůbec, jo. Třeba popravíme nějaký kosmetický vady a jdeme na Falstone. No, škoda, že ten prostředek tam na tom foronu a na tom pian de kole, že tam jsem ztratil strašně moc času. Jo. To je třeba prostě minuta a půl úplně zbytečných ztrát, jo. 3, 2, 1. Ale já jsem hlavně rád, že jsem schopný se držet na silnici, jako bez nějakých SRK a tak, jo. Levá 4, váže, pravá 4. Pravá 4, zavře. Levá 5, 80. Krátká, levá 4, pravá 4, pravá 3, váže. Levá 4, 70. Pravá 3, levá 4, 140. Levý vracák, 60. Pravý vracák 70. Pravý vracák řízni, levá 4. Pravá 4. Pravá 3. Váže. Levá 4. 60. Levá 5. Pravá 5. Zavře. Váže. Levá 4. 80. Krátká. Levá 4. Pravá 4. Levá 4, 70. Co se stalo? Co se stalo? Něco bylo, co jsem nečekal. Pravá 3, zavře. Levá 4. Levý vracák, 60. Krátká, pravá 3, 70, skok. Pravá 6, 100, opatrně, skok, drž se vpravo, 70, pravá 5, 70, krátká, levá 5, váže, levá 3, 60, levá 1, 100, pravá 4, pravá 3, pravá 4, utáhne, 70, horizont, 60, levá 4, pravá 3, pravá 5, utáhne, levá 6, bacha, 80, levý vracák, 80, levá 6, 80, levá 6, pravá 4, 100. Skok, možná, 70, levá 6, 100, bacha. Pravá 2, krátká, levá 6, 80. Levá 3, váže, pravá 2, táhlá. Levý vracák. Pravá 1, 100. Levá 4, váže, pravá 4. Pravá 4, utáhne, váže, levá 4, váže, pravá 4, 70. Pravá 4, utáhne, levá 4. Pravá 4, otevírá, pravá 3, váže, levá 4, 80. Mrtvej. Krátká, levá 5, pravá 5, utáhne, pravá 4, zavře. Levá 5, 100. Pravá 4, zavře, váže, levá 5, 80.
krátká, levá 5, váže, pravá 4, 50, opatrně, pravá 4, most, váže, levá 4, krátká, pravá 4, váže, levá 3, pravá 5, most, váže, pravá 5, levá 4, 70, pravá 4, levá 4, 80, krátká, levá 5, váže, pravá 5, most, váže, pravá 3, levá 4, 80, pravá 6, potom neřeš, levá 5, je, přežili jsme to. Ale je to makačka. U toho gravelu se člověk zapotí víc, no, než u toho asfaltu. No, tady sice taky personal best, ale to jsem měl s Fabi je z 2000 jenom, no. To nedá úplně počítat. Dvě a půl vteřinky za Jackem. Jo, a to jsem ještě jsem se vlastně tam přetočil přes boudu, že jo, no. To bude ten hlavní důvod. Tady už ztrácím hodně. Minuta 20 na Jacka. Na 3 RZ-ty, i když ona ta poslední je hodně dlouhá a tady ten Sherwood je taky dlouhý. Kdo ví? Za 4 se nesnažil se s 2000, to jsem se samozřejmě snažil, ale jakoby tohle to je trošku rychlejší auto, to nemůžeš srovnávat. A v časech 4 Aces to jsem byl rád ještě, že jsem se držel na silnici. Levá 3 plus, pravá 3, neřeš, 80. Pravá 1, zavře. Levá 4 plus. Kope, pravá 3 plus, přes horizont, zavře. Levá 3 plus, zavře. Pravá 4, dlouhá. Levá 3, utáhne a zavře. Pravá 3 plus. Levá 1, 50. Díra, levá 3, řízni, pravá 5. Kope, krátká, pravá 4, linie, levá 4, dlouhá, konec utáhne, zavře. Pravá 4, 60, bacha, levá 4, neřeš, přes kopeček, odboč, levá 2, neřeš, 70. Most. Levá 5 plus, váže, pravá 4 plus, přes horizont, krátká, levá 4, bacha, vjeté koleje, pravá 3, dlouhá, otevírá, levá 5, krátká, levá 5, opatrně, pravá 3 plus, na most, 60, levá 3, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 80, krátká, levá 4, řízni, váže, krátká, pravá 4, řízni, 70, levá 3 plus, neřeš, 50, krátká, levá 4, váže, krátká, pravá 4, 70, bacha, levá 3, neřeš, utáhne, pravá 3, řízni, na most, váže, pravá 3, ostrá, levá 3 plus, neřeš, 100, levá 3 plus, neřeš, šutr na vnitřku. Pravá 3, utáhne, 70, opatrně, levá 3, utáhne, drž se uvnitř, váže, pravá 3 plus, na most, pravá 3, neřeš, váže, levá 2, pravá 4, levá 3, neřeš, na most, váže, pravá 3, neřeš, levá 5, neřeš, pravá 4, utáhne, zavře, levá 3 plus, neřeš, 60, levá 4, bacha, kopeček, pravá 1, zavře. Levá 5, řízni, pravá 4, utáhne, přes horizont, zavře. Levá 6,
Bacha, bacha, pravá 6, přes horizont, váže, drž se vlevo, levá 5, odboč, pravá 2, levá 5. Přes horizont, pravá 5, dlouhá, skok při brzdi, levá 4, dlouhá, přes horizont, zavře, pravá 4, kope, váže, levá 4, utáhne, pravá 4, utáhne, přes horizont, zavře, pravá 3 plus, utáhne, poloviční, velké hrboli, levá 5 plus, skok, 70, pravá 3, neřeš, velké hrboli, drž se vpravo, 70, levá 2, 100, bacha, levá 2, kopeček, pravá 4 plus, drž se vlevo, přes horizont, 70, pravá 5, skok při brzdi, levá 3, utáhne, dlouhá, 50, pravá 5, dlouhá, utáhne 3 plus, levá 4, 80, krátká, levá 6, krátká, levá 4, klikaté, levá 3 plus, utáhne 1 plus, poloviční, pravá 4, zavře, váže, levá 5, pravá 5, levá 4 plus, zavře, drž se vpravo, levá 6, pravá 4 plus, dlouhá, váže, levá 5, přes horizont, opatrně, kope, pravá 4 plus, zavře, váže, brod, brzda a, pravá 2, pravá 4, přes horizont, 60, levá 3, neřeš, šutr na vnitřku, pravá 3 plus, dlouhá, utáhne, otevře, váže, levá 5, dlouhá, bacha, bacha, skok při brzdi, váže, levá 4, neřeš, zavře, pravá 4, poloviční, bacha, pravá 1, neřeš, levá 6, pravá 4, drž se uvnitř, levá 4 plus, neřeš, 50, pravá 4, levá 3, přes horizont, zavře, pravá 5, bacha, levá 1, zavře, váže, pravá 5, neřeš, levá 2, neřeš, pozdě, pravá 3 plus, neřeš, 70, pravá 5 plus, rozšíří, 60, levá 3, utáhne, šutr na vnitřku, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, váže, levá 4, 70, levá 3 plus, zavře, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, drž se uvnitř, levá 4, pravá 3, utáhne, poloviční, 50, krátká, pravá 3, váže, levá 4, zavře, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, levá 4, neřeš, 120, bacha, pravá kosa, levý vracák, pravý mírný vracák, levá 2, 120, pravá 2, 120, levá 6, utáhne, skok, malej skok, bacha, pravá 3, zavře, neřeš, levá 5, kopeček, levá 5, 80, čau, čau, hele, je to Richard Barnes Rally upravený. Levá kosa, neřeš, stop. Levá 5, dlouhá, pravá 4, dlouhá, váže, pravá 3, utáhne, zavře. Levá 4, dlouhá, trochu utáhne. Horizont, 80. Pravá 2 plus, 50. Pravá 2 plus, dlouhá, otevře, utáhne, stop. Levý vracák, 60.
Levá 3, neřeš, utáhne, 60. Pravá 5. Skok, 120. Pravá 4 plus, neřeš, brzda, skok při brzdi, 80. Pravá 2 plus. Levý vracák. Levá 4, utáhne, zavře, váže, pravá 3, utáhne, 70, levá 3 plus, neřeš, 50, pravá 3 plus, utáhne, drž se uvnitř, hodně zavře, levá 5, levá 3 plus, neřeš, zavře, váže, pravá 3, levá 4 plus, neřeš, levá 3 plus, pravá 3, utáhne, pravá 3, zavře, bacha, levá 3 plus, váže, pravý vracák, utáhne, 60. Pravý vracák, 60. Levá kosa, 120. Levá 3, zavře, váže, pravá 2, poloviční, otevírá, 80. Levá 3, neřeš, pravá 2 plus, dlouhá, otevře, utáhne, váže, levá 4 plus, 100, levá 3 plus, zavře, pravá 2 plus, dlouhá, otevře, utáhne, drž se uvnitř, levá 3, pravá 3, utáhne, 60, pravá 2, zavře, váže, levá 3, pravá 3, utáhne, levá 3. Cíl, příště trochu tempo. No, ty brďo. Pěkně jsem se spotil. Luboši, hele, určitě real řízení tam je mnohem víc real než v Dirtu třeba, jo. Akorát prostě je to postavený na 20 let starý hře, jo. Takže prostě třeba ta grafika a tohle to není taková, ale ten pocit z toho řízení, pokud hledáš něco, co je jako opravdu blízko té realitě, tak oproti tomu Dirtu tohle to je určitě skvělá volba. Jo? My to takhle jezdíme komunitně, zakládáme si takhle svoje prostě šampionáty, soupeříme tady prostě spolu. Jo, nevím, jestli znáš třeba Time to Race, TTRko. Můžeš se klidně přidat tam k nám, mám tady vždycky někde pod videem, mám odkazy a tak. Tam máme komunitu, kde ti klidně všichni poradějí prostě s tím, jak na to třeba, kdyby jsi chtěl zajezdit, zkusit si to. A klidně můžeš třeba zajet s náma. No, Jacku, byla to pěkná jízda, tyjo, ale mám úplně propocený tričko zase. To je hrozný v tomhletom vedru. A to jakože tady mám ještě celkem jakože příjemně, když to srovnám třeba jako s tím, co píše Rad Stáro, tak, ale mít na to čas hraju s váma, no, tak ty udělej čas někdy. Ale určitě když někdy bys měl třeba čas a to, chtěl bys to vyzkoušet, mám tady pod videama odkazy na TTRko, nebo napiš klidně nějakou zprávu a můžeme to klidně nějak vymyslet. Máme na Discordu skupinu, tam komunikujeme, dáváme si rady a tak. Takže a má to super komunitu. Tak a já se trošku vydýchám, protože já jsem tam chvíli majel takovým stylem, že jsem měl v podstatě zadržený dech a pak jsem se potřeboval nadechnout prostě, protože ty zatáčky se tady střídají prostě v hrozným tempu a v tomhletom počasí je to teda fakt výkon jako jo. Mít ještě VR-ko na hlavě, tak nevím no. Hele, Jacku, asi pojedu
CSR-ko bych si dal. Možná, že bych ho zkusil i s tou lančí, když jsem jí teďko jakoby takhle natrénoval, abych zase nepřesedal do jiného auta. Že teď to mám v ruce, tohleto. Takže bych zakončil ty A8-čky s lančí takhle a... Uvidíme, hele, teďko dojedu tohle, vydám power stage na sněhu a pak pojedu asi do CSR-ko. Ty to plánuješ jak? Ty pojedeš zase někdy třeba v 10 večer, si myslím, ne? Luboši, určitě, hele, určitě se ozvi, my tě rádi přivítáme, klidně mezi náma. Jo, 22. děkuju, no, jasný. Prostě Knight Rider Jack. Taky jsem býval, ale musím se teď trošku přizpůsobit jinak. Pravá 6, 70. Levá 2, poloviční. Pravá 5, přes horizont. Levá 4, krátká, opatrně, přes horizont. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Levá 4, 40. Most, kope. Levá 3. Pravá 4. Utáhne 3. Pravá 4. Utáhne 2. Levá 4. Utáhne 3. Pravá 3. Levá 2. Pravá 2. 160. Opatrně. Přes horizont. 50. Drž se uprostřed. Pravá 6. Dlouhá. Utáhne. 40. Pravá 3. Dlouhá. Most. Pravá 4. Levá 3. Neřeš. 60. Pravá 4, utáhne 2. Levá 4, dlouhá, 40. Přes horizont, pravá 3, zavře. Levá 6, 80. Levá 5, 350. Opatrně, 300, zavře. Drž se uprostřed, přes horizont, 60. Pravá 2, utáhne, 150. Přes horizont, pravá 3, vyjeté koleje, levá 5, přes horizont, bacha, most, pravá 2, levá 2, neřeš. To jsem chtěl levá takhle, 6, dlouhá, to bylo plánovaný. Přes horizont, 140, pravá 1, levá 2, dlouhá, táhlá. Levá 6, pravá 6, most, pravá 3, zavře, levá 4, otevírá, 200, přes horizont, pravá 2, pravá 1, levý vracák, brod, pravá 2, levá 1. Levá 6, dlouhá 70. Pravá 3, 80. Levá mírná. Cíl, dáme to ještě jednou. Radstar teď jezdí po půlnoci do 3 ráno. No, on jinak nemůže, no. On by jinak uhořil tam. Ale musím říct, že ten gravel mi sednul jako hodně pěkně tady.
oproti tomu asfaltu, co jsem měl, a co jsem měl ty první dva legy, tak ten gravel byl fakt jako super, super jako zábavný a sedlo mi to, jo. No. A teď jediná sněhová RZ-ta, za to pořádně dlouhá. Kaihuavara. Let's go. Johnny se chystá na historiky, jo. Tak tam toho rad stará potrap pořádně. On to potřebuje. On stejně o ty pohárky nestojí, on je nechce. Pro ně je to potupa, když něco vyhraje, takže koukejte ho předjet, jo. Historici jsou bez pohárku, no tak to je tvoje jediný štěstí, Radstáre. Ještě abys tak něco vyhrál tam. To by byla potupa. Kopeček, levá 5, dlouhá, utáhne, přes horizont, zavře, 80. Pravá 5. Levá 4, utáhne, poloviční, 140. Pravá 6, kope, krátká, levá 5, váže, pravá 3, zavře, váže, krátká, levá 4, pravá 6, 50, horizont, levá 4, zavře, váže, pravá 3, 100, levá 4, krátká, pravá 5, váže, krátká, levá 5, pravá 3, levá 5, pravá 4, 60, levá 5, utáhne, krátká, pravá 5, 60, skok, křižovatka, pravá 2, 300. Levá 4, utáhne, kope, 120. Jo, ty co se vede pohárky jsou hezký. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 70. Taky by se mi hodil nějaký. Kopeček 150, pravá 1, pravá 3, poloviční 50, pardon, už jedu, 3, 350. A byla zrovna rovinka, no. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 100. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, 350. Přes horizont, rovně, 160. Levá 4, poloviční, 140. Pravá 4, utáhne, levá 5, utáhne, 80. Levá 5, utáhne, 250. Levá 3, 80. Horizont, pravá 5, 120. Pravá 6, přes horizont, 100. Krátká, pravá 6, 350. Přes horizont, 250. Levá 6, 400. 193 je maximálka. Kopeček 70, pravá 4, zavře 140. Přes horizont, pravá 6, utáhne 300. Levá 5, utáhne, dlouhá 500. Přes
Přes horizont 350. Přes horizont 160. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, 120, levá 4, hodně dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 4, utáhne, poloviční, 100. Přes horizont, váže, pravá 4, 70. Levá 5, dlouhá, utáhne, 120. Kope, 400. Přes horizont, 100. Pravá 5, utáhne, kope, přes horizont, 120. Levá 6, přes horizont, váže, pravá 6, 140. Pravá 6, přes horizont, 150. Levá 4, utáhne, dlouhá, 400. Bacha. Levá 3, dlouhá, otevírá, 160. Přes horizont, váže, pravá 3, kope, 250. Přes horizont, 70. Krátká, pravá 3, 120. Levá 3, 140. Levá 3. Levá 4, 60. Levá 6, přes horizont, 250. Krátká, pravá 3, 140. Levá 5, poloviční, 150. Drž se vlevo, přes horizont, 80. Pravá 5, zavře, 100. Pravá 4, utáhne, 250. Jestli tam bude kámen. Levá 4, 70. Pravá 4, utáhne, poloviční. Přes horizont, 50. Levá 5, dlouhá, utáhne 4. Přes horizont, 100. Bacha, bacha, brzda. Pravá 4, hodně utáhne, 70. Levá 5, dlouhá, otevře, utáhne, 600. Fíre, čau, čau, hele, úplně těsně, ale jenom, úplně těsně. Levá 6, přes horizont, bacha, bacha, brzda, 150, pravá 1, 160. Le. Tak pěkná byla ta první část. Pravá 6, levá 4, utáhne z kopce, 70. Pravá 3, poloviční, 60, bacha. Horizont, levá 3. Levá 3, 100. Opatrně. Pravá 1. Levá 1, 140. Ty vole, ne, já to nevyjedu. Do fíku, do fíku. Levá 2, 50. Levá 5, 80. Krátká, pravá 3, krátká, levá 3, přes horizont, brzdí levou, 250. Krátká, levá 4, 80.
krátká, pravá 4, 60, krátká, levá 3, 60, pravá 6, levá 4, utáhne, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, pravá 6, 60, pravá 5, levá 4, hodně utáhne, dlouhá, 140, levá 4, stop, opatrně, křižovatka, levá 2, 60, pravá 4, stop, levá 6, 80, levá 4, utáhne, 80, pravá 4, 60, těžká, pravá 4, utáhne, táhlá, dlouhá, stop. Vole. Koukám, tam se něco trošku seklo. Něco to nejde. Je to přehrálo asi. A mám už jedno. Levá 5, hodně dlouhá. Utáhne přes horizont 140. Pravá 4, dlouhá. Utáhne přes horizont, otevírá 5, 180. Levá 5, utáhne, kope, přes horizont, 100. Pravá 5, utáhne, poloviční, 450. Přes horizont, drž se uprostřed, 120, bacha, bacha, pravá 6, váže, levá 2, 150. Prčíc. Ještě spodnu za okrajinu. Takže si dám dva diváky, ty vole, ještě na konci. Že na mě nevidíte. Levá 2, 60. Pravá 3, utáhne, 140. Pravá 3, 70, opatrně. Křižovatka, levá 2, 80. Pravá 6, dlouhá, utáhne 4, 80. Pravá 6, 200. Levá 6. Yes, dokázali jsme to, no, a koukám ze standardu taky pěkně. Jsme se standou skoro na stejno, deprčic. No. Skoro, že to neskončilo po půlce, no, tohleto. Tak já se pokusím nějakým způsobem restartovat tu kameru. Se nám tady nepovedlo. A nadechnout taky, no. Zkusím se nadechnout. Tak. Kamera zapnutá. Musíme zamávat publiku. A vidíme, jestli to bude mít nějakou odezvu. Vypadá to, že jo.
Já na to tam mám tady nějaký zpomalený obraz, takže to ještě nevidím. Jo, dobrý, už se vidím, už se hejbu, jo, mávám si, žiju. Nádhera. Teď to bylo přetočené a už jsme konečně live. Do fíku to nesmí říct, ale takhle veřejně přece. Teď si mě propálil normálně. Já myslel, že jsme tým. No, každopádně, hele, škoda, tady jsem ten první mezičas jsem byl na čtvrtém místě, jo. Škoda, že to neskončilo prostě po nějakých 7-8 kilometrech, no. Ale teda 20-kilometrový RZ-ty v tomhletom jakože počasí, tak to je teda masakr. No a tím bychom teda měli vyřešenýho šneka, slančí. Ten nám za chvilku skončí, takže v podstatě teď to moje umístění, které bylo na 10. místě, je asi, dá se říct, konečný. Možná to někdo ještě dojede, ale to fakt bude třeba jeden člověk nebo tak nějak. A my si pustíme to CSR-ko ještě potom. Jo, na... Máme ještě Summer Cup, ten asi nechci úplně jet, protože to CSR-ko si můžu dát klidně s tou lančí, kterou mám teďko najetou. Podívám se, co tam máme za RZ-ty. Jo, koukám, samý Tarmac RZ-ty. Takže to by mělo být v pohodě.